Zdar lidi, tady Miky. Jestli se vám přehrývá motor, máte velkou spotřebu, nebo vám nedrží volnoběžné otáčky, tak sledujte dál, protože si ukážeme, jak synchronizovat škrtící klapky, anebo karburátory. Pokud máte karburátory, tak odkaz je tady nahoře a klikněte na něj. Jestli ještě nemáte svůj vlastní udělátor manometr, tak tady máte odkaz nahoře na to, jak si to vyrobit. Takže začneme tím, že si musíme sundat nejdřív nádrž, aby jsme se dostali k těm šroubům a k těm hadicím a všem těm věcím. Takže klasika 12 gola, povolím jenom tady ten jediný šroub. Teďka celou tu nádrž nadzvedneme. Trošku vysuneme dopředu, nebo dozadu. A musíme odpojit dva elektrické kabely od palivového čerpadla a senzoru a potom přívodní hadicu benzínu. Takže jeden je tady kabel, takovýhle bílej. Tak, odcvaknutý, potom je tam další kabel takhle z boku. Tady z boku je další, taky takový bílej. Odpojíme, odtřekneme tu palivovou hadicu. Tady teda blbý jak svině. Tady ten kabel, konečně se mi to podařilo. Trošku mi vytekl benzín, to nevadí. Dáme celou nádrž pryč. Tak je to hotový. Teďka přichází na řadu. Když se podíváme tady na ty jednotlivé škrtící klapky, tak vždycky k ním vede na levé straně hadica a na pravé další hadica. A nebo je tam ucpávka. Ty hadice, které jsou na pravé straně, tady tyhle, tak ty musíme vypojit všechny. Takže tady na prvním je tato hadica, která vede tady pryč. Potom na tom druhým je taková ta ucpávka, to musím oddělat. Na dalším je taky takováhle ucpávka. Takže taky tahle ucpávka musí jít pryč. A na posledním, na pravém místě, zase kabel, teda zase hadice. Takže tu musím vypojit. Hotové. Další je ucpávka tady vzadu teda. Je to vzít klešťama takto z boku, dostat se tam, chytit, sundat. Z pravé strany, když se podívám, tak tady zase teda je ta ucpávka, takže zase stáhnu ucpávku. Poslední na pravé straně je klasika kabel, hadica, takže takže mám jeden volný vstup, druhý, třetí tady vzadu dole a čtvrtý tady. Poslední věc, kterou musíme ještě odpojit, je tady tahle tlustá hadica, která vede do airboxu. Si pomůžu trošku. Tak a teďka je důležitý vědět, že tuhle hadici musím ucpat, tenhle vstup musím taky ucpat něčím a to, co jsme tady vypojili, tak to musím taky ucpat. Nejjednodušší je, když to celý takhle vytáhnu, tohle znova odpojím a pak ucpu jenom tento jeden. No, takže jsou tady tři místa na ucpání. Tahle tenká hadička, tahle tlustá hadica a ten vstup do airboxu tady. Tam to přesto nějak a celý to zamotám.
tak aby to bylo fakt těsný úplně. Tak to by stačilo. Plus tu hadicu taky. Zkusíme takhle izolačkou. To bude potřebovat trošku víc otáček. Spaný. Poslední tady otvor do airboxu. Ten bude nejtěžší, ale taky zkusíme s ovačkou. Takže máme ucpanou tuhle díru, tuhle hadicu, která byla v té díře, a mini hadičku. Když tohle máme všechny tři věci zacpané, tak už teďka můžeme nasadit ten manometr na ty jednotlivé vývody. Takže máme. Klasika, aby se to dobře potom měřilo, tak prostě první hadice je první škrtící klapka, druhá, třetí, čtvrtá hadice. První. Škrtící klapka zapojená, první škrtící klapka tady taky zapojená, takže mám zapojený všechny čtyři. Díry mám ucpaný, jedna, dva, tři. A teďka už stačí jenom připojit nádrž, nastartovat, ohřát motor a podívat se, jak to vypadá. Teďka ta nejdůležitější část, když si podíváme takto z vrchu té motorky, tak uvidíme několik šroubů. Jeden je skovaný tady uprostřed, tento co je dole. Tak s tím se seřizujou krtící klapky, se tímhle šroubem seřizujou tak, aby se řídila 1-2 versus 3-4 klapka. Jo? A potom zvlášť na každé té škrtící klapce, když se podíváme, tak je další takovýhle šroub, jsou tady tím pádem takovýhle čtyři, protože na každé je jeden. A tím se potom dělají ty jemný dolaďování. Na každým takhle najdete, to je čtvrtá, jo, tady je, tady, tímhle se to pak bude dolaďovat. Předtím, než to začnete seřizovat, ještě taky dobrý si tady takhle ten šroubovák už nachystat na ten prostřední šroub, který jsem vám všechno ukazoval, je to takhle napojený tady sem, takhle přímo, a potom vlastně už jenom takhle budu s tím otáčet. Jo, a tím to budu štelovat. Kdybychom to mohli tady štelovat šroubovákem, tak tu nádrž potřebujeme dát nějak buď bokem a prodloužit si hadicou, anebo jsem právě vymyslel takovou metodu, že vodní hadicu na palivo jsem si vyvedl takhle z pravé strany. To mám zapojený, mám tam hadru, abych si to nepodřel. Tady se dole akorát zapojil zase ty kabely. Tak. Hlavně pozor, ať vám ta nádrž potom nespadne, když na startu je to, bude se to celý třepat. Takže si to vyskládejte, vypodložujte si to, jak chcete. Tady si dejte třeba polštář, ať to je prostě celý vypodložený. Mám to sestavený, teďka to stačí jenom nastartovat a prohřát motor tak, aby to bylo jak v provozu. Motorku mám zahřátou. A důležitý je si hlídat, že mám pořád 1100 otáček. 1100 otáček, když bych měl víc nebo míň, nebo se to nějak hejbalo blbě, tak tady ze spodu. Tady ze spodu je šrom. Ten jedinej, co tam trčí, tenhle. A tím se ty otáčky vždycky se řídí na těch 1100. Když to mám zahřátý, jak se podívám, co je potřeba udělat. Takže najdu si vždycky mezi jedničkou a dvojkou ten nejnižší, to je tenhle, a mezi trojkou a čtverkou ten nejnižší, to je tady tento. A teďka ty dva nejnižší, tím prostředním šroubem se řídím tak, aby byly stejný. Tahle je nejnižší s těchhle dvou, a to je nejnižší s těchhle dvou, je tyhle dvě, to snažím vyrovnat, aby byly stejný. No, takže tím prostředním šroubovákem, tím prostředním budu točit. Yeah.
točím tím šroubovákem posměr hodinových ručiček. A zvedá se mě ten čtvrtý a ten první klesá. Teď jsem se dostal do bodu, že zhruba tyhle dva nižší jsou stejný a s těmhle dvouma, co jsou větší, tak ty teďka musím na těch jednotlivých ticích klapkách utáhnout ty šrouby, které jsou tam zvlášť, tak, abych tenhle větší dostal sem a tenhle nižší, tenhle taky sem. A tím se to celý srovná. Trošku se to uklidnilo, teď to vypadá zhruba takto. Zkontroloval jsem si otáčky, měl jsem tam nějaký nízký, takže jsem si je nastavil na tak 1100. A musím rychle seštelovat, nech se mi to přehřeje. Klapku 2 a 3. Je to trošku, jestli si musíte vyhrát. Teďka je to pořád takový podobný, ale ještě to trošku doladím a potom teprve začnu na ten 2 a 3 snižovat. Vždycky musím protočit, protože ona se to pak ještě změní, takže protočím vždycky po každém ladění. Mrknu na škrtící klapku číslo 2 a tam tím šroubem, který je přímo na té klapce, budu otáčet tak, abych tohle snížil na úroveň tady tohoto. Z pravé strany se podívám, toto je první a tamto zadní je druhá a ta druhá má tady štelovací šroub. Takže tímto plochý šroubovák dám to sem a budu točit a zároveň se u toho dívat. Tak pěkně to klesá. Tak podařilo se mi dostat ten druhej zhruba na úroveň toho prvního. Protočíme zase trošku otáčky. Necháme, jak se to srovná. To už vypadá docela dobře. Ještě ten třetí, šroubem číslo 3. Zase dostanu tady na úroveň tohoto, taky to srovnáme a bude to hotový. Je prostě ten třetí šroub z levé strany. A budu zase s tím točit a zkoušet srovnávat. Takže potáčím a dívám se, jak se to krásně spravuje. A když to mám zhruba všechno stejně rovný, stejný hladiny, tak zase protočím plynem. Mělo by se to vrátit zase do roviny. Tak. Podíváme se na otáčky. A už to má stejně na stupni, takže musím rychle končit. 11 otáček, drží to krásně otáčky. Podtlaky jsou všechny stejný, jsou všechny ve stejné úrovni. Takže je to hotový. Já to ještě teďka trošku doladím, aby to bylo úplně tip-top, ale takhle už to stačí pro vás. Po seřízení to vypadá nějak takto, krásně v řadě. Takže teďka se to celý dá dohromady, stejný postup, jak když jsme to rozdělávali. Zkontroluji, že mám nastavený správný volnoběžný otáčky, zase tím šroubem dole, 1100 aby bylo. A je to. Ještě zkusíme. Před. Po seřízení to vypadá si nějak takto, krásně v řadě. Snad se vám to podařilo udělat, doufám, že jste si tu motorku ještě víc nepodělali. Přihlašte se k odběru, klikněte na like, anebo se podívejte na další tutoriály. Zdar!